ono to tak už dobrý. Počkej, na mě nekouká. Teď mu rozstříhneme ho tady kabáty. Tady už to vidím. Já jsem tam dala až moc. Já jsem si to jenom půžičku. Já jsem nevěděla. Tak jak to bylo v tom videu. Bože můj. Fuj, tady se to lepí. Počkej, tak jak říkáš tu novou, abych vyndala. Počkej, tak dáme nohu. Už ji mám. Už ji držím. Tak a teď říkala uříznout. To je všechno. Tak, máme jednu nohu. Tak, druhou nohu mám. Tak. Co s těma křídlama? Já jen tady nevidím, kde mám křídlo. Tady bych měla uříznout hlavu asi. Počkej, teď tady máš hlavu. To je hrozný. Tak počkej, tak už máme. Ne? Tak, když by si se mohl slíknout, teda už skoro sám. No vidíš, můžeš to tak. Tak, skoro sám. Tady, no. A nevím, kde máš brovky. Tady je to. Jo, to je to křídlo. Aha, to jsme pořádně neodhodili. Už to není. Tak, aby to šlo někam pryč. A i tady mi chlupy z toho. Je spodek. Jo. Je. Říkal tahá, už to nedělo, říkal. Ne, ježišmarja, to jsem měla rozpět celou noc. Jo, a nic to není. Tady vypadly nějaký zrní. Tady je zrní. To musím dát pryč, tak? Počkej, to radši přikryl, no to nevidím. Tady ještě potřebuju. Tak a to nejhorší máme už za sebou. Tak ho ještě pořádně očistím, namočíme do mléka a pak se rozhodneme, na jaký způsob ho připravíme. Pokrájené žemle polejeme mlékem. Plátky másla necháme změknout, osolíme a přidáme dva žloutky. Ze dvou bílku ušleháme tuhý sníh. Máslo se žloutky utřeme a přidáme namočenou žemli.
Podle potřeby přimícháme strouhanku. Přidáme nasekané mandle a sníh. Bažanta osolíme a poklademe anglickou slaninou. Vnitřek bažanta vyplníme kouskem špeku a nádivkou. Bažanta posypeme mandlemi, obložíme nakrájenou cibulí a jablkem. Přidáme bobkový list na ozdobu. Posypeme pepřem, uzenou paprikou. Přidáme kousek másla. Pečeme přikryté při teplotě 180 stupňů asi 80 minut. Podléváme vývarem z maslovců. A podáváme s brusinkami. Bylo to vynikající, výborná mňamka.